Rožnovské radnici vyhlašovali pedagogy roku. Návrhy na ocenění posílali také tentokrát samotní učitelé i veřejnost. Ocenění pro výraznou osobnost předškolního vzdělávání letos dostala ředitelka mateřské školy na ulici 1. máje Dalimila Čechová. Mám 11 tříd mateřské školy, 240 dětí, ale máme 3 třídy speciální, na ty jsem hrdá. Je to třída pro děti s autismem, je to třída pro děti s vývojovými poruchami a je to logopedická třída. A tam mě vlastně naplňuje i to dnešní ocenění, a to je to, že mohu i těm dětem, které potřebují mít speciální péči, pomáhat. Za celoživotní přínos školství získala tentokrát cenu Vladimíra Crhová. Působila na základních školách na ulicích Videcká 5. května a i v důchodovém věku pak na Koryčanských pasekách. Já jsem z dvojčat a moje sestra, jako my jsme si od malinka hráli na učitelky. Strašně mě to potěší vždycky, když už takhle ty dospělí žáci, jo, kteří mají vlastní rodiny a všechno, že se ještě na mě vzpomínají a že mě říkají strašně krásná slova díku. Tak to teda beru. Rožnovským pedagogem roku 2017 byl vyhlášen učitel základní školy Sedmikráska Pavel Sedlák. Je třídním dětí na 1. stupni. Ten si také převzal cenu Čenka Kramoliše. Ahoj. Cenu pro pedagoga roku pojmenovanou po spisovateli Čenku Kramolišovi udělovalo město už po 15.